Hezký a dobrý večer, vážení a milí posluchači, zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio. Máme něco kousek po 19. hodině, takže se opět hlásím ze svobodného vysílače ze studia Tapin Radio v hovorech u Klábosnice. A pokračujeme dále v našem rádiu, protože jsme začali kampaň do senátních voleb, která právě vrcholí, takže pojďme na to. O přízeň voličů se bude v letošních senátních volbách ukázat 236 kandidátů. O mandát se bude ucházet 194 mužů a 42 žen. Průměrný věk kandidátů do Senátu je 56 let. Největší zájem o senátorské křeslo je na Praze 8, kde se o něj utká 16 kandidátů. Nejmenší potom v Náchodě, Šumperku a ve Vsetíně, kde se o přízeň voličů bude ucházet jen 6 lidí. V českobudějovickém obvodu se o místo v Senátu utká 8 kandidátů. Kandidátů je stejný počet, stejně jako před 6 lety. Volby tehdy vyhrál Jiří Šesták z hnutí Občané pro Budějovice, který bude letos v říjnu senátorskou funkci obhajovat. Ale tentokrát tento bývalý ředitel Jihočeského divadla kandiduje za koalici s názvem Spojení důvěrou, tedy Občané pro Budějovice, STAN, KDU, ČSL, TOP 09 a Zelený. Dnešním hostem, který přijal pozvání k nám na svobodný vysílač, je Marie Paukejová, předsedkyně sdružení Jihočeská růže, kandidátka do Senátu za volební obvod číslo 14, tedy České Budějovice, jak jsem předeslal, za Českou stranu národně sociální. Paní Marie, vítejte u nás. Dobrý večer. Marie Paukejová je 63 let, má dva dospělé syny a jednoho vnuka. Je absolventkou Vysoké školy ekonomické v Praze. V současné době je předsedkyní spolku Jihočeská růže, ale rozhodně, jak sami v zápětí uslyšíte, Marie Paukejová jako šípková růženka rozhodně nepůsobí. Zkuste nám, paní Paukejová, na začátku povědět něco o sobě. Vy působíte jako předsedkyně spolku Jihočeská růže, jak jsem nadnesl před chvilkou. Čím se tento spolek zabývá? Navzdory vašemu názvu asi nemáte na růžích ustláno, že? Tak tento spolek se zabývá sociálními službami a to už samo o sobě hovoří o tom, že v České republice na růžích ustláno nemáme. Provozujeme totiž v části Hluboké nad Vltavou, která se nazývá Kostelec, azylový dům pro matky s dětmi už 20. rokem a poradnu, odborně sociální poradnu tady v Českých Budějovicích a v Kostelci. Každým rokem bojujeme o dotace, klientů máme přehršle, nevíme už pomalu, kdo je bude obsluhovat a v současné době, kdy nevím, z jakého důvodu se tady rozpoutala kampaň proti neziskovým organizacím, nám z toho všeho není dobře. Možná právě proto, že mnoho neziskových organizací je laděno převážně politicky nebo dost jich je laděno politicky a právě to kazí těm, které opravdu dělají tu agendu nebo vykonávají tu agendu, pro kterou jsou stvořeny, to znamená právě lidé s handicapem, sociálně slabí lidé, seniori a tak podobně, matky s dětmi, to se právě k tomu dostaneme. Takže navzdory dotacím, navzdory vysychajícímu zdroji v rámci dotací a mnoha klientům vaše Jihočeská růže rozkvétá celoročně, celosezóně i během zimních měsíců, řekněme. To určitě a taky přibývá na našich větvičkách trnů, kterými se bráníme proti různým nespravedlnostem, hlouposti lidí a dalším postupům. Takže abychom to shrnuli, vy se tady zabýváte sociálně právním poradenstvím a hlavně péčí o matky s dětmi, provozujete krizové centrum pro matku a dítě v Kostelci v Hluboké nad Vltavou. Vy jste 12 let působila jako zastupitelka v Českých Budějovicích, dalších 10 let jste pracovala jako asistentka ministra školství Eduarda Zemana a aktivně jste podporovala Miloše Zemana v obou jeho volebních obdobích a zároveň jste s ním osobně spolupracovala. To jste toho neměla už tak akorát dost, že jste se rozhodla kandidovat do politiky, ale nevybrala jste si komunál a rovnou senát. Tak já jsem si komunál sice nevybrala, nicméně kandidátku České strany národně sociální v Českých Budějovicích jsem sestavila také. A do Senátu chci jít právě proto, že sice v občanské poradně, jak tomu říkají lidé, lidem pomáháme, děláme spoustu věcí, ale vidíme i velké nedostatky v zákonech, které by bylo třeba napravit, které by bylo třeba změnit, třeba i zrušit. A proto jsem se rozhodla kandidovat do Senátu. Přijala jsem kandidaturu České strany národně sociální. A co mě k tomu vedlo úplně nejvíc, je to, že sídlíme v centru Českých Budějovic, naše poradna, a 3 domy od nás má senátorskou kancelář, vámi zmiňovaný senátor Jiří Šesták.
Pane redaktore, promiňte, ale ten člověk tam 4 roky, co to sleduji a každý den v té ulici, pracovní den v té ulici jsem, tak tam není, nefunguje pro občany, je to prostě něco strašného a protože mám za sebou funkci nebo práci pro poslance, tak vím, že stát hradí nemalé peníze na provoz těchto kanceláří a tak je, co se týče nájmu, co se týče provozu telefonní linky, co se týče platu nebo odměny asistenta. A to mě nadzvedlo natolik, že jsem řekla, pro boha, ty lidi tady v tom vodě přece, zejména v Budějovicích, si musí uvědomit, co ten člověk vlastně, že tady ten člověk vlastně nic nedělá. Minimálně není tady k dispozici občanům v té kanceláři, což by teda měl. Takže to mě nadzvedlo natolik, že jsem se rozhodla kandidaturu přijmout. A potom také pan senátor nám slíbil, zase v jiné mé aktivitě, ke které jsem se přidala, a to je hospic, vybudování lůžkového hospice v Českých Budějovicích, nám slíbil, že prostě pomůže tomu, aby ten hospic v Českých Budějovicích vznikl a byl. A nakonec jsme se ukázalo, že naopak aktivně a nenápadně působil proti tomu, aby se tak stalo. Ano, to jsou velmi zajímavé věci, k tomu se potom samozřejmě dostaneme v rámci hospiců a v rámci, řekněme, tematických okruhů, které budou součástí našeho rozhovoru. Vidíme, zda panu senátorovi občané Českých Budějovic vystaví stopku, protože jeho kandidatura znovu hovoří o tom, že on má zájem o to obhajovat svoji funkci, tak co bude obhajovat, to samozřejmě voliči zhodnotí a buď mu vystaví červenou kartu, anebo bude pokračovat dále. Doufejme, že vaše kandidatura bude úspěšnější než ta jeho, abych to takto diplomaticky uzavřel. Ale vy právě máte proto srovnání, to znamená, že můžete hodnotit v rámci nebo na základě vaší agendy, kterou jste vykonávala ve směru tedy k vašemu působení jako asistentka ministra školství, mládeže a tělovýchovy Edvarda Zemana, takže máte to srovnání, to znamená, že vaše hodnocení jsou určitě relevantní vzhledem tedy k tomu, co vykonává, co dělá pan Šesták. Já se vás zeptám ale na další věc. Ve 183 obcích jižních Čech dostanou voliči obálku pouze s jedinou kandidátní listinou, což je necelá třetina ze všech 623 obcí v kraji. Dlouholetí starostové se shodují v tom, že klesá počet lidí, kteří chtějí do komunální politiky. Tady jde sice o komunální, koli o senát. Ale co myslíte, že způsobuje takový odliv kandidátů nebo řekněme dlouhodobý pokles počtu kandidátů, zejména na venkově, protože ve městech tyto sestupné tendence nejsou tak až příliš patrné. Tak co způsobuje podle vás to, že lidé nechtějí do politiky stále více? Já se domnívám, že to je zejména narůstající byrokracie vůči obcím, protože třeba mám nemovitost v takové malé obci na Vysočině a ten starosta je neuvolněný a kolikrát jsme spolu hovořili a on říká, ta byrokracie je úplně neuvěřitelná, pořád vyplňuji někde nějaký papíry, něco musím dělat. Teď ho nadzvedlo zase to GDPR a takovýhle věci, takže mají s tím starosti a pokud třeba ten starosta přímo neuvolněný není, tak logicky se mu do toho nechce. Nehledě na to, že jsou to funkce i v těch malých obcích velmi nevděčné, protože kritici se najdou vždycky. Otázka je, jestli ty kritici taky jsou ochotní něco udělat. To je další věc. Další věc je 17 obcí po celé České republice s počtem pod 200 obyvatel, které vůbec nemají kandidátku, to znamená vůbec nebudou řešit volby. To je další věc, to znamená 17 obcích České republiky se vůbec nebude letos volit. Ale abychom se vrátili tedy k vaší kandidatuře do Senátu. Proč by lidé měli volit zrovna právě vás? V čem myslíte, že spočívá vaše jedinečnost, že zrovna vás ze všech ostatních kandidátů by si měli lidé vybrat, až půjdou volit? Já se domnívám, že jsou to právě velké zkušenosti nebo nemalé zkušenosti v politice a v komunální politice a i ve vysoké, nebo jak to mám říct, politice. I vlastně jsem pronikla i do práce poslance, nakonec i senátora, i když senát je, co se týče zákona, trošku jinak laděný. Takže se domnívám, že a taky známost tady v Českých Budějovicích, protože já tady s těmi lidi opravdu jsem pořád denně, hodně lidí se na naši poradnu obrací. My za měsíc tak obhospodaříme, jak já říkám, mezi 50 až 80 lidmi, ale to neznamená, že řekneme, jděte tam a udělejte tohle, ale že pro ně třeba píšeme, já nevím, žaloby, vyplňujeme různé žádosti, podklady, jednáme s úřady a tím
tím, že mám zkušenosti v komunální politice, takhle se můžu rozlišit a umím rozlišit, co je přenesená působnost obce a kraje, co je teda samosprávná působnost obce a kraje, co už není, co patří do přenesené působnosti státu, kterou za ně vykonávají obce nebo kraje. A zjistila jsem, že ani mnozí komunální zastupitelé v našem městě tohle neví. To je základ všeho. Takže si myslím, že ty zkušenosti, no a potom taky lidi vidí, kde bydlím, jak žiju. Nic jsem tady neukradla, nemám žádný skandál majetkového typu. Naopak v zastupitelstvu se prokázalo, že to, před čím se varovala a stalo se, takže vlastně jsem měla pravdu. Ale to vám mohou přiznat jenom někteří kolegové bývalí, teda samozřejmě se mi vyhýbají a nechtí, abych jim řekla, no vidíte, to jste to teda nezvládli. Takže to znamená, že vaše unikátnost spočívá v podstatě v tom, že vy jste si prošla veškerými politickými patry od komunálu, výjima tedy kraje, i když o tom můžeme také částečně hovořit až po v podstatě senát, to znamená na celou republikou úroveň, to znamená, že dokážete posuzovat ty věci z více perspektiv a nějakým způsobem hodnotit ty kroky, které byste případně podnikla z pozice senátorky. Dáte voličům třeba nějaký závazek, že se v případě úspěchu nezařadíte mezi tu masu 81 nebo 81 anonymních senátorů a senátorek, aby vás prostě bylo vidět, že se neschováte kdesi v Praze? No to jsem už dodávám závazek vlastně na svém letáčku, kde říkám, nefotím se na billboardy, pracuju pro vás, zkráceně řečeno. A předpokládám, a pokud budu zvolena, tak samozřejmě senátorská kancelář bude tady v centru Českých Budějovicích, kde je naše občanská poradna, takže lidé mě tady budou moci potkat a najít. A já nejsem člověk, který se ukryje v Praze a na ten region, odkud pochází, se prostě, nezlobte se na mě, vykašle. Já tady jsem pořád a budu tady pořád a myslím si, že lidi o tom vědí, když je to 20 let, co tady v této kanceláři funguje. Nejdříve poslanecká, není občanská poradna, takže myslím si, že snad to umí posoudit. A nebude mít třeba senátorská funkce problém se souběhem v rámci vaší profesionální kariéry, kterou si budujete na základě předsedkyně jeho České růže, kterou spravujete, tak za to budete všechno stíhat a bojí dohromady? No já si myslím, že to stíhat umím a že už jsem si ověřila, že to stíhat umím, notabene. Už jsme si vychovali šikovné kolegyně, kteří, byť zůstanu předsedkyní spolku, to jsem jim slíbila, a budu statutárním zástupcem, tak jsou schopny, protože jsou to ženy, ty práce vykonávat bez vlastně nějaké mé přímé ingerence. Máme to vyzkoušené a funguje to. Proč jste si vybrala zrovna politickou formaci, za kterou kandidujete, tedy Českou stranu národně sociální? Je to pro vás stěžejní záležitost, nebo jste sáhla po prvním, kdo vám nabídl svou podporu a jste spíše solitérkou? Jak to je s vámi? No tak Českou stranu národně sociální jsem si vybrala právě proto, že to je jedna ze tří nejstarších, historicky nejstarších politických stran v Československu, v České republice. Tato strana měla po roce 80 velkou smůlu, že se jí chopili lidé, kteří ji hnusným způsobem vytunelovali. Takže dneska ta Česká strana národně sociální je v konkurzu a také musím přiznat, že mi vyhovuje komunikace s jejím předsedou, inženýrem Michalem Klusáčkem. Názorově jsme si hodně blízko, politicky jsme si hodně blízko a nemám problém za tento subjekt kandidovat. To znamená, že vaše názory v rámci vaší senátorské kampaně se v podstatě shodují a prolínají s politikou této strany. Můžeme to tak říct? Určitě ano, s některými drobnými rozdíly, ale to jsou opravdu jenom rozdíly drobné, zejména co se týče Evropské unie a takových. Ano, ano, rozumím. Jak probíhá vaše kampaně? Jaké akce jste třeba navštívila nebo hodláte ještě navštívit? Prostě co plánujete do voleb pro zvýšení vašich možností se do senátu dostat? No momentálně mi vezou z tiskárny můj letáček, který jsem si zpracovala, nakonec byste ho dostal také k dispozici, a začnu jezdit po obcích senátorského obvodu a roznášet letáček tady po českých Budějovicích. To je jediné, co si mohu dovolit, protože jak kauci, tak vlastně volební kampaň si financuji ze svého.
Tak další má otázka měla směřovat právě na váš rozpočet, jaký je v rámci vaší volební kampaně, tak na to se ptát nebudu. Kolik lidí čítá váš volební tým, lidé, kteří vám pomáhají? Nemyslím ani tak stranu, Českou stranu národně sociální nebo koalici, za kterou kandidujete, v podstatě stranu ve vašem případě, ale lidé jako běžní voliči, nabízejí vám hodně pomoc lidé? Ano, nabízejí, když zjistili, že kandiduji, tak už tady jsou u mě objednaný a chtějí si vyzvednout letáček s tím, že ho dají svým známým, příbuzným, lidem, které chtějí oslovit. S tímhle si myslím, že problém nemám, naopak. Znáte vaše protikandidáty v obvodě, ve kterém kandidujete? Myslíte, že se vyplatí je znát? Probrali jsme tu tady pana Šestáka, znáte i další, kteří by vás eventuálně mohli ohrozit. Pana Šestáka znám z jeho politické neaktivity, to říkám otevřeně, mám tedy celá kousek, u nás o tom jsem mluvila. Neshodujeme se v názorově a nikdy jsme se neshodli. Na druhou stranu, ti ostatní kandidáti znám pouze, osobně neznám vlastně z dalších kandidátů nikoho, jenom vím, že jako další protikandidát je tam pan Faktor, který tvrdí, že je teda nezávislým kandidátem na billboardech, má asi hodně peněz na kampaň, kde je vzal, to nevím. Jinak se prezentuje jako zakladatel Rádia Faktor. Ovšem já mám informaci, že to Rádio Faktor už se tak jenom jmenuje, že de facto už patří někomu jinému, ne panu Faktorovi. Takže si myslím, že útočí na to, nebo chce, aby byl zvolen jenom proto, že kdysi založil Rádio Faktor. Dneska se to jmenuje Hit Rádio Faktor. Asi ho znáte. Ano, ano, to je ta síť Rádio Fine Kiss, Hit a tak dále, Hit Rádia. To ponechme stranou, možná jejich finanční bezúhonnost to posoudí voliči samozřejmě, ale jaký máte vztah k obvodu, za který do Senátu kandidujete? Narodila jste se tam? Ne, já jsem se narodila v Humpolci, což dneska patří pod kraj Vysočina, což mě velice mrzí, protože logicky ten okres Pelhřimov, kam Humpolec spadá, patřil pod jeho český kraj. A ve chvíli, kdy vznikly kraje, tak vznikl kraj Vysočina úplně nesmyslně, kdy byly slepeny na základě zeměpisného útvaru, bylo slepeno 5 okresů, které spolu nemají nic společného. Takže dříve jsem patřila, mé rodiště patřilo pod jeho český kraj, dneska je to jiný, ale tady žiju polovinu svého života, tak si myslím, že to tady znám možná i víc než místní rodáci. Já se vás ještě zeptám před písničkou. Senátor má možnost iniciovat novely zákonů, případně z Brusu nové zákony. Odhlédneme-li od skutečnosti, že česká legislativa je nepřehledným labyrintem, ve kterém se spíše, nebo téměř nikdo nevyzná, čili bychom měli zákony spíše ubírat, než je přidávat. Ale přesto, jakou iniciativu nebo novelu zákona byste chtěla prosadit jako první v případě, pokud se do Senátu dostanete? No, jako úplně první, pane redaktore, podám návrh na konečné zrušení zákona o soukromých exekutorech, protože to je zákon, který já nazývám strašákem legislativy České republiky. Ale co mi na něm hlavně vadí, to je to, jakým způsobem exekutoři vykonávají svoji činnost a jakým způsobem dostávají lidi do velkých životních, sociálních a existenčních problémů. Mám tady desítky, možná i stovky případů, kdy prostě to je katastrofa. Skoro to porovnávám i s tím, že můj dědeček byl v 53. roce odsouzen. Vzali mu všechno a v té době ho neposlali na ulici, ale dneska se to tak děje i třeba kvůli pár dluhům. Takže to je vlastně zákon, který už měl být dávno zlikvidován, dávno zrušen a měli jsme jako Česká republika přistoupit k jinému, ne tak agresivnímu vymáhání dluhu, protože o vymáhání dluhu de facto vůbec nejde. Když si vezmete, že exekuce, které jsou dneska prováděny, tak máme strašnou spoustu, 100 000 exekucí, možná miliony, když by se to sečetlo. Existuje spousta lidí, kteří mají víc jak 5 a 10 exekucí, ale hlavně 60% z těch exekucí jsou takzvané bagatelní exekuce, to znamená do částky, že ta jistina, která je vymáhána, je do 10 000 korun. Ale kvůli advokátům a exekutorům těm lidem ty částky jsou navýšeny o další 10 000. Takže vlastní jistiny, můj odhad je 1/6 toho konečného nebo toho dluhu, který vlastně vůči tomu člověku
je z toho člověka je vymáhán, takže tohle je věc, která, se kterou nesouhlasím. Od samého počátku s tímto zákonem nesouhlasíme. Ani poslanec Zeman, dneska bohužel už nežije, loni zemřel, tak tenkrát, když přijel, tak byl z toho zákona v šoku, protože to nebyla vládní iniciativa, ale byla to iniciativa poslanecká. Takže si myslím, že ten zákon opravdu neměl nikdy v naší zemi spatřit světlo světa, a když si uvědomím, že všichni před volbami parlamentními slibujou, jak ty exekutory, jak s nima zatočí a neudělají skoro nic, jenom kosmetické vady, tak to je věc, po který půjdu jako první. A potom zákaz lichvy, protože to opravdu dělá lidi z lidech nešťastníky a není to dobře, nesouhlasím s tím a mám to ve svém politickém programu už více jak 10 let. Já se ještě vrátím k tomu, na co jste poukazovala před chvilkou, to znamená zákaz soukromých exekutorů. Myslíte, že to před vámi jednak, který neskoušeli jiní poslanci s politickými zkušenostmi, kterým se to nepodařilo, a pokud i by to zkoušeli, myslíte, že vám by se to podařilo, protože samozřejmě každý senátor musí pro podporu svých novel zákonů schánět podporu i ostatních senátorů. Tak myslíte, že by se vám to podařilo prosadit s tím, co vidíte, kdo kandiduje do Senátu, popřípadě kdo by se tam dostal? Pane redaktore, to, jakým způsobem hodlají senátoři, případně poslanci, naložit s tímto zákonem, já navrhuji, nebo bych navrhovala zrušení a zvolení jiného způsobu. Pokud tu záležitost mohu sledovat poslanecké sněmovně a v Senátu, tak tohle nikdy nikdo nenavrhl. Jenom takové kosmetické úpravy jako místní příslušnost exekutoru a omezení odměny exekutorům. Naposledy mě zrovna 10 senátorů naštvalo takovým způsobem, že jsem řekla, no pane Bože, tak to do toho senátu musím kandidovat, protože 10, řekněme, senátorů, já jim říkám zbohatlíci, se prostě rozhodli, že dají ústavní stížnost a podali ji ústavnímu soudu. Poté, co ve vyhlášce ministerstva spravedlnosti bylo omezena odměna exekutorů o 1000 korun, tak oni podali ústavní stížnost, aby to ústavní soud zrušil. To se mi udělalo fyzicky špatně. Tak jestli tam máme takový senátory, tak to, ale já si myslím, že ve chvíli, kdy člověk ten zákon navrhne, napíše, podá ho do Senátu, tak se o něm začne diskutovat. A já jsem zvědavá, jak budou senátoři případně vysvětlovat lidem, že to nechtějí, aby to bylo zrušeno, že je to v pořádku, že to tady takhle probíhá. Já bych šla do velmi konfrontační kampaně v Senátu a myslím si, že mnozí senátoři by rádi změnili názor. Já se vás ještě zeptám, v rámci tady těch exekucí přejdeme ještě k významu Senátu před písničkou, taková spíše odlehčující otázka, než se tady dostaneme přímo k těm tématům jednotlivým. Mnoho veřejných průzkumů dlouhodobě hovoří jasnou řečí v neprospěch Senátu. Senát je předraženou institucí, jako pojistka neplní svoji funkci a tím pádem je nepotřebný a neužitečný. Jak byste chtěla přesvědčit občany o opaku? No, já si myslím, že opaku by měli přesvědčit vlastní senátoři svojí aktivní činností v obvodě, ale nejen v obvodě, za který jsou zvoleni, v České republice. V současné době ten senát je takový bezubý, takový nudný, šedivý. Já někdy nemohu spát, tak si někdy ustím přenosy ze Senátu nebo z poslanců. Že byste chtěla vnést trochu barev do té šedi. No, je to hrozný, pane redaktore, to je prostě tam ty lidi v tom Valštinském paláci sedí v těch svých sedačkách a prostě mám pocit, že se snad jich netýká nic, ani Česká republika a některé jejich názory, které tam prezentují, si říkám, tak snad ani v téhle zemi nežijou. Jsou strašlivě odtrženi od běžného života lidí, neví, protože kanceláře většinou asi nefungují, nevím, mohu to srovnávat jenom tady s Českobudějovickou. Nejsou tam pro lidi, nefungují pro lidi. Je to takový... takový zvláštní virus senátorů, který vždycky postihne právě po vykonávání po určité době vykonávání jejich funkce, protože každý ve své volební kampani, senátorské volební kampani tvrdil, že tady je pro lidi, že bude vykonávat všechno pro lidi, že bude v kontaktu s lidmi a tak dále. A po určité době se stane právě to, že se jaksi odstřihne v té pražské sterilní bublině, kde si v katakombách, v labirintech budov, senátních budov a tak podobně, že s tím lidmi v kontaktu být přestane. Tak jak chcete přesvědčit lidi, že to nepotká i vás? No, já si myslím, že už jsem je o tom přesvědčila, protože tady v tom místě v Českých Budějovicích jsem 22 let, z toho 11 let poslanecké kanceláři Eduarda Zemana a ty lidi vědí, kde mě najdou, můžou mě najít.
Jenom praktickými zkušenosti, nějak jinak, protože já nejsem člověk, který se zavře prostě do Senátu a bude tam s těma některýma nudnýma lidma, nebo až snad i lidsky nepřijatelnými lidmi pro mě tam fungovat a bude se tvářit jako, že se ho nic netýká. To vůbec ne. Nehledě na to, že vlastně jsou činností pro spolek a v zájmu spolku, vlastně se setkáváme s lidmi, kteří prostě nemají na ruších ustláno, jak jste řekl vy, a hlavně zkrátka dobře vím, co lidi pálí, protože jsem s nimi dnes a denně. Marie Poukejová, předsedkyně Sdružení Jihočeská růže, kandidátka do Senátu za volební obvod číslo 14 České Budějovice za Českou stranu národně sociální, je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Vy posloucháte senátní kampaň do Senátu 2018, ve které si povídáme o prioritách volební kampaně právě Marie Poukejové. Dáme si písničku a po ní budeme pokračovat dalšími tématy. Hezký večer, zdraví vás Vítek. Dnešním hostem, který nás provází naším večerním vysíláním, je Marie Poukejová, předsedkyně Sdružení Jihočeská růže, že kandidátka do Senátu za volební obvod číslo 14 České Budějovice za Českou stranu národně sociální. A my pokračujeme v dalších tématech, jak jsme slíbili před písničkou. Vy se značnou mírou i vzhledem k vaší profesi zabýváte otázkami seniorů. Kromě starobního důchodu nejsou žádné peníze od státu cíleně vyhrazeny na seniory. Jsou obvykle pro lidi nemocné nebo řekněme velmi chudé. U seniorů se často horší zdravotní stav a nízké příjmy setkávají. Jednoduchá otázka. Když má senior vyřešené bydlení, když senior bydlí ve vlastním domě nebo ve vlastním bytě, který mu zrovna nepadá na hlavu, tak říkajíc, dá se dnes se starobním důchodem vyjít? No, pane redaktore, já jsem starobní důchodkyně. Je mi 63 let a už mi byl v roce 2014 přiznán starobní důchod. A přiznám se vám, že s ohledem na to, že to můžu srovnat s lidmi, kteří chodí nebo navštěvujeme je domácnosti, kteří mají starobní důchody, tak musím říct, že ani z mého starobního důchodu, který se pohybuje kolem 11 tisíc, to zkrátka dobře jde obtížně, protože zaplatíte bydlení a pomalu spočítáte, kolik máte, kolik byste měl peněz na stravu, případně léky na jeden den. Ta situace našich důchodců je opravdu velmi tristní, už a nehledě na to, že vůbec nikdo žádným způsobem, ani obce, ani kraje, ani stát se nepokouší regulovat to, aby jim nerostly náklady na služby, které ty lidé odebírat musí. Elektřina, plyn, voda a další komodity, které ty lidi prostě odebírají a budou odebírat. Takže se mi zdá, že se můžeme sice bavit o navyšování důchodu, ano, dobře, v pořádku, ale na druhou stranu bychom se měli zamyslet, zejména v oblasti bydlení, na tom, že skutečně v současné době je hodně tady na Českobudějovicku hodně seniorů, kteří si snad ani to bydlení zaplatit neumí. Takže jim pomáháme, nemohou. Takže jim pomáháme vyřídit příspěvek na bydlení a další věci, ale tu ekonomickou nedostatečnost si plně uvědomuju a cítím, že tady od roku 89 jsme jako Československo a Česká republika selhali. No, k tomu bych se chtěl právě dostat a navázat na to, co jste načnula, protože ti, kteří mají vážné zdravotní problémy například, mohou žádat o invalidní důchod na České správě sociálního zabezpečení. Pokud mají průkaz ZTP nebo ZTP/P, mohou žádat o příspěvek na péči, příspěvek na mobilitu nebo na zvláštní pomůcku na úřadě práce. Pokud peníze nestačí kvůli nízkému příjmu a vysokým výdajům, lze se na úřad práce obrátit s žádostí o příspěvek na bydlení, příspěvek na živobytí, doplatek na bydlení anebo ve chvíli, kdy se něco nepříjemného semele akutně, o mimořádnou okamžitou pomoc. Samozřejmě to všechno vyžaduje velké běhání, velkou byrokracii, administrativu a tak podobně, ale proč myslíte, že se stát už nyní nestará o seniory a postižené dost? Nikdo by se mohl dokonce ptát, co ještě navíc chtějí? No, nestará se nejen o seniory, ale nestará se v podstatě o nikoho. A úřady práce a jejich fungování, to bude stoprocentně, pokud se do Senátu dostanu, moje velké téma. Nedávno jsem měla docela nepříjemný rozhovor s ředitelem Českobudějovického úřadu práce, kdy jsem řekla, pro boha, co blázníte, váš zákon o úřadech práce vůbec nehovoří ani slovo o tom, že vy jste další represivní státní orgán. Vy
vy máte lidem pomáhat a vy to neděláte. Vy naopak je do těch problémů normálně dostáváte, protože třeba je vyřadí na půl roku z evidence úřadu práce kvůli, já nevím, blbosti, že se paní dostavila druhý den, omluvila se, že jí bylo špatně, zahájí správní řízení ve věci vyřazení z evidence úřadu práce a ten člověk nemá půl roku ani korunu. Ani korunu, pane redaktore, ještě mu vzniká dluh na zdravotním pojištění, který je 1647 korun měsíčně. Ve chvíli, kdy se to stane v našem azylovém domě, tak zvedneme telefon a říkáme úřednicím, podívejte se. My tady máme matku, kterou hodláte vyřadit z úřadu práce, z evidence. Pokud to uděláte, tak prosím zvedněte telefon, obraťte se na orgán sociálně právní ochrany dětí a nechte děti odebrat do dětského domova, protože ty děti a tu matku tady budeme mít půl roku hlady. Takže pokud vůči nim vystoupíme takhle agresivně a nic jiného nám nezbývá, tak potom to přehodnotí a třeba v autoremeduře ten návrh stáhnou. A tohle to nejsou důchodci, to jsou lidi, kteří prostě mají sociální problémy, dávky pomocné hmotné nouzy, pane redaktore, to je výsměch. Občané obvykle neví, že existenční až částky existenčního a životního minima, já to ráda řeknu, životní minimum pro jednoho člověka je 3410 korun na měsíc. Na všechno. Na bydlení, na stravu, na všechno. Pokud ten člověk je a podaří se mu zůstat v evidenci úřadu práce, tak spadá do takzvaného existenčního minima, což je 2200 korun měsíčně. A k tomu ještě ta taškařice s těmi poukázkami na jídlo a tyhle ty věci a skutečnost, že se z úřadu práce stal represivní orgán, to mě taky štve a opravdu úřady práce bych se hned po exekutorech zabývala samozřejmě. To znamená, že úřad práce spíše je orgánem nebo institucí, která hází klacky pod nohy těmto lidem, než aby jim pomáhala. Já se vás zeptám trošku, teď to vypadá, že mimo, ale ono to spolu velmi úzce souvisí. Hlubocká radnice pořádala ve středu 19. září 2018 od 13 hodin už pátý ročník sportovních her pro seniory. Akce byla určena hlavně aktivním starším lidem z domovů důchodců v Českých Budějovicích a Hluboké. Vítáni byli ale i starší občané z Hluboké. Myslíte, že radnice by měly vykonávat tyto aktivity, anebo měly nějakým způsobem jinak podporovat a jinak pomáhat našim seniorům nebo starším lidem? No, radnice se v současné době, a to je i Českobudějovická a všechny, spíše zabývají takovým chléb a hry. Jo. Neřeší situaci seniorů, nezabývají se jim, já s tímhletím nesouhlasím, jako doplňkovou činnost, prosím. Na druhou stranu, kdo z těch lidí se tam může na ty hry dostavit, kolikrát ani nemají na cestu na Hlubokou, co si budeme povídat. Ale třeba Českobudějovická radnice se vyznačuje tím, že město zprivatizovalo, bohužel v době, kdy jsem byla zastupitelkou a hlasovala jsem proti, téměř celý bytový fond a dneska má 1815 bytů, město vlastní a představte si, že nájemní smlouvy dává lidem na 3 měsíce a seniorům na půl roku. Tak jsem se sebrala a šla jsem vystoupit jako občanka na zastupitelstvo města Budějovic. Řekla jsem, prosím vás, co blázníte, takhle to přece nejde, teď bydlení není pionýrský tábor nebo já nevím co, půl roku. A co dál? Kam lidi půjdou dál? Třeba žijou osamělé, mají malé důchody a oni ti zastupitelé, včetně pana senátora Šestáka, na mě koukali, jako když jsem spadla z měsíce. Nic na tom nezměnili za celé volební období, proto jsem přestala na zastupitelstvo vůbec chodit a upozorňovat je na problémy, které tady jsou. A já pevně doufám, že i zákon o sociálním bydlení bude mým třetím zásadním tématem v Senátu, ale byl by i v obci, pokud bychom se tam dostali. Mimochodem, když se to bavíme právě o těch bytech, k tomu se potom ještě dostaneme, ale v rámci seniorů, tak v rámci jejich exekucí, protože to není výjimka, v České republice je aktuálně 88 tisíců exekucí jen na samotné důchody, což už také toto číslo statistické o něčem vypovídá. Ano, vypovídá a já jsem si udělala na základě našich klientů tady takový osobní rozbor, jak se tam ti nešťastníci do těch exekucí dostali. Většinou jsou to bagatelní exekuce, to znamená někde něco zapomněli, nebo já nevím, prostě promiňte za ten výraz, ale jsou to kraviny. Takže většina z nich je bagatelní, další jsou fatální, protože třeba v určité době se zaručili za úvěr svým rodinným příslušníkem a oni ho přestali platit a
to potom jsou daleké dopady. Já jsem dokonce navrhovala v platformě pro stárnutí, kterou tady pořádá Ministerstvo práce a sociálních věcí, kam jsem byla z důvodu svého věku zřejmě zařazena, aby byl vysloven generální pardon exekucím na důchody. Protože ty důchody si ty lidi odpracovali, ty peníze zasloužili, tak proč by měli na tom parazitovat takové profesie, jako jsou advokáti a exekutoři. No, do toho programu se to vůbec, pane redaktore, nedostalo. No tak dovedete si představit, co k tomu mám ještě říct. A nemyslíte, že se právě na základě jejich zkušeností, které mají a které načerpali během života, aby si seniori více než kdo jiný měl uvědomit, že nemůžou nalétnout na jakékoliv půjčky na 24 hodin od nebankovních subjektů a tak podobně, což právě by mělo hovořit ve prospěch jejich zkušeností, které načerpali za ten svůj život, že v podstatě nesmí něčemu podobnému nalétnout, což by možná udělal člověk, kterému je 20 let, 25 let, pokud nemá samozřejmě základní finanční gramotnost, ale senior by si měl opravdu dávat pozor, co všechno podepisuje. No, to jim říkám sama, to jim říkám taky, ale věřte mi, že to je velice těžké. Já třeba jsem, moje rodiče, ještě když žili, tak jsem řekla, hele, tati, mami, prosím tě, nic nikomu nepodepisujte, protože to je katastrofa. Nakonec, přestože byli varováni, zejména otec, který potom zůstal 7,5 roku sám bez maminky, tak přece šel a podepsal, protože oni jsou generace, která se neumí bránit. Když na ně někdo vystartuje, to podepsat musíte. Oni na ně jdou různými metodami, oni na ně jdou jako med, nebo zase dosti agresivně. Takže to jsou ti šmejdi v energetice a další, to je jasné. No, šmejdi v energetice a všude, to je zkrátka strašně hrozný a když mají ty seniori rodinu a ty rodiny to sdělí, tak se s tím ještě dá něco dělat, ale oni se potom bojí té rodině to říct a jsou z toho docela nepříjemnosti, ale na druhou stranu, i když varujete, i když vysvětlujete, i když jim tu finanční gramotnost poskytnete, nebo aspoň řeknete, hele, nic nikomu nepodepisuj, tak oni už nemají tu sílu říct nikomu ne. A zažila jsem to fakticky ve vlastní rodině a nemohu říct a nemůže nikdo říct, že můj otec nebyl informován. A tady mám desítky, stovky případů, kdy jim prostě zavolají a ty si s nima domů začnou povídat a začnou na něj být příjemní. Oni, tyhle lidi mají většinou minimum sociálních kontaktů nebo společenských kontaktů, tak si rádi s těma lidma hovoří a najednou zjistí, že něco odsouhlasili, potom na to zapomenou, anebo vůbec nerozumí tomu, co odsouhlasí. Takže já bych opravdu velice tvrdě zakročila proti firmám, které toto dělají a jejich desítky a stovky možná. A okamžitě by přišly o licence. Jeden jediný případ prostě problémový a okamžitě ztráta licence, protože jinak se s tím nevypořádáme. Šmejdů tady máme, že nevíme, co s nimi. Můžeme je vyvážet někam jinam třeba. Tak pojďme na další téma. Spousta lidí dnes umírá v nemocnici, protože jejich rodiny nemají doma potřebné vybavení ani možnost opřít se o specialisty domácí hospicové péče. Aby se Jihočeši mohli vybrat, kde by si přáli zemřít, dostali krajští zastupitelé na stůl koncepci paliativní péče v kraji na příštích 5 let, kterou nakonec schválilo jednomyslně všech 47 přítomných zastupitelů kraje. Jejím cílem je nabídnout takové zdravotní nebo sociální služby, aby bylo pokryto celé území kraje a aby si z nich mohl pacient nebo jeho rodina vybrat. Jak myslíte, že to aktuální situaci vyřeší? Pomůže to nějak výrazně? No tak já jsem, mohu říct, takovým nějakým odpůrcem takových koncepčních strategických materiálů. Papír snese všechno. Ale proč ne? Já se domnívám, že na druhou stranu je to dobře. Otázka je, kdo vlastně to bude číst a hlavně, kdo se tím bude řídit a hlavně zase to vůbec krajští zastupitelé přečtou. To je další problém. Ale tento materiál je ryze teoretický, nic proti ničemu, ale i my, já jako předsedkyně petičního výboru, jsme se v loňském roce organizovala petici občanů na podporu financování a výstavby lůžkového hospice v Českých Budějovicích. O tuto aktivitu nebo o tento hospic se snažíme s Českým Červeným křížem 16 let. Existuje nádherný projekt, existuje pozemek a zkrátka dobře, ten hospic v Českých Budějovicích není.
Tu petici zatím, tu petici podepsalo 9017 občanů, což je docela dost, a podepisovali by klidně dál, protože jsem nepotkala člověka při té petiční kampani, který by řekl, ne, ten tady není potřeba. Jasně, všichni podepíšou, souhlasí s tím. Takže na místo letiště, nesmyslného letiště, by tady v Českých Budějovicích ten hospic vzniknout měl. Lůžkový hospic, teď nemluvím o mobilních hospicích. Lůžkový hospic by tady vzniknout měl. Nehledě na to, že v Jihočeském kraji máme hospic jenom jeden a ten je zrovna v nejjižnějším okrese kraje, což jsou Prachatice. Myslím si, že to umístění, já proti fungování Prachatického hospice vůbec nic nemám, ale myslím si, že Budějovice jako město jsou největší město v kraji a s ohledem na to, že je tady krajská nemocnice, onkologie a tak dále, že by ten hospic tady ve městě by byl naplněn. Klienti ti na to jsou, protože mnozí klienti, kteří mají doma nebo měli doma nebo v nemocnici takto nemocného člověka, tak když jsem řekla, a co hospic, oni řekli, no ale ty Prachatice ne. Já tady pracuji, já tam nemůžu dojíždět, je to dopravně velice obtížně dostupné. Takže ten náš projekt občané podporují, všichni ho podporují a politici ho brzdí, nevím proč, ale brzdí, protože když dokáží vyhazovat peníze na takový nesmysl, jako je letiště v Českých Budějovicích, což je akciová společnost, který vlastní z 50% město a z 50% jeho český kraj. Když dokážou zafinancovat splavnění Vltavy za 2 miliardy, který je evidentně dneska nesmyslným projektem a vždycky byl, na to jsme upozorňovali, a další nesmysly. Proč ne hospic? Všichni z toho světa odejdeme. Takže hospic je další moje téma pro senátorskou kampaň. Samozřejmě k těm Českým Budějovicům se potom ještě vrátíme, dostaneme, ale já bych ještě s dovolením pokračoval právě v této paliativní péči v rámci koncepce, protože tady jde o ucelený systém od různých poraden a terénní domácí péče i pečovatelské služby přes různé mobilní specializované paliativní týmy a domácí hospicovou péči až po paliativní lůžka v nemocnicích lůžkový hospic. Takže jeho český kraj začíná v tomto ohledu provádět rozsáhlá zlepšení, velké pokroky. Nemyslíte, že tomu tak je v podstatě i v rámci, vy jste poukazovala na určitou teoretičnost této koncepce a nemyslíte, že tam je spoustu praktických věcí, které pokud se budou samozřejmě uplatňovat a realizovat, tak to svědčí o dobrém směru, kterým se vydává jeho český kraj. Pokud se budou uplatňovat, pokud tam bude nějaký časový plán, nemám nic proti tomu. Nemám nic proti tomu, ale při svém věku stáří už jsem zažila tolik teoretických materiálů, který sice spatřili světlo světa jako teorie, ale do praxe se nikdy nedostali. Takže já si spíše ponechám takový odstup a budu čekat, co se s tím vším stane. Papír snese všechno. Na druhou stranu jsem ráda, že to vůbec zastupitelé schválili. A moc ráda jsem, že tam v zastupitelstvu města se našli zastupitelé, kteří přímo, vlastně debata kolem této koncepce se nakonec vypadala tak, že se mluvilo o lůžkovém hospici v Českých Budějovicích a že ho tady všichni chtějí. Ale je pravda, že to vzniklo na základě naší občanské a nebojím se přiznat i lobistických postupů. My jsme s kolegyněmi z hospicového týmu navštívili i ministra zdravotnictví současného, protože to je poslanec a má kancelář tady v Budějovicích. I tam jsme mu vysvětlovali nutnost tohoto zařízení. Takže děláme všechno možné i nemožné, hlavně zákonné. A já doufám, že ten lůžkový hospic v Českých Budějovicích bude. Uvidíme, jak se k tomu Vojtěch Adam postaví. Každopádně, kolik paliativních služeb už v jižních Čechách funguje? Vím o kamenném hospicu v Prachaticích, o kterém jste hovořila. A potom jsou 4 domácí hospice v Táboře, v Třeboni, Písku a právě v Českých Budějovicích. Hovořím o domácím hospici, kde za petici pro lůžkový hospic podepsalo petici 9017 občanů, jak jste o tom také mluvila. Takže kromě posledního jmenovaného města, to sice nespadá pod váš obvod, za který do Senátu kandidujete, ale je vůbec takový typ hospiců zájem, když třeba poukážeme na skutečnost, že lůžkový hospic v Prachaticích má průměrně obsazených 25 ze 30 lůžek, to znamená, není naplněná jeho úplná kapacita, řekněme. Tak je o takovýto typ hospiců vůbec zájem ještě je rozšiřovat? Ale rozhodně je. Já dost dobře nerozumím strategii nebo způsobu, jakým je veden prachatický hospic. Myslím si, že o ty služby je velký zájem, ale z nějakého důvodu
tam někteří lidé se vůbec nedostanou. Třeba lidi s Alzheimerem, s Parkinsonem a takhle. Takže oni, ty lidi, kteří jako nefungují hlavou, tak je tam prostě neberou. Já vím, že je to v hospici obtížné, ale na druhou stranu mají takovou zvláštní politiku a já ji nerozumím, ale bohužel nebyla nikdy vysvětlena. A když jsme požádali o ředitele prachatického hospice o schůzku, aby nám tohle vysvětlil, tak se té schůzce vždycky vyhnul. Naše propočty hovoří o tom, že dva hospice v kraji, jednoznačně lůžkové hospice, teď mluvím pouze o lůžkových, takže kraj by rozhodně být měli. A kraj by s ohledem na počet obyvatel a svoji rozlohu ty dva hospice snesl. Tady hovoříme právě o propočtech a o různých hospicích a o kraji v rámci počtu hospiců, tak já jsem si tady mezi tím vytáhl údaje z Českého statistického úřadu pro jižní Čechy za první pololetí tohoto roku, to znamená 2018, ze kterých vyplývá, že v jižních Čechách mírně klesla úmrtnost. Loni v prvním pololetí roku 2017 zemřelo v kraji 3487 lidí, zatímco letos jich bylo 3418. Mezi zemřelými bylo nepatrně více mužů než žen, mužů zemřelo 1716. Myslíte, že tento počet dokáže rozumně pokrýt potřeby pacientů, protože mnozí samozřejmě zemřou přirozenou smrtí, mnozí zdravotní péči nepotřebují v takovém rozsahu nebo intenzitě jako jiní, takže to bereme skutečně jako orientační stav, ale třeba hejtmanka jeho českého kraje Ivana Stránská, ČSSD, uvedla, že v Českých Budějovicích nevidí nový hospic jako prioritu, takže vy s ní nesouhlasíte, předpokládám. To mě velmi překvapuje od paní hejtmanky. Osobně se s ní znám a nevím, proč tohle vůbec řekla, protože zpočátku a ta aktivita na vybudování lůžkového hospice v Českých Budějovicích je 16 let dlouhá, tak proto byla, nevím, co ji přimělo k tomuto tvrzení. My máme jiný názor, veřejnost má jiný názor, občané mají jiný názor, takže já se domnívám, že hospic by v Českých Budějovicích měl své opodstatnění a měl být, nehledě na to, že se domnívám, že tam dochází k negativní kampani proti vzniku hospicu, lůžkového hospicu v Českých Budějovicích ze strany ředitele hospicu prachatického, což mi připadá trochu nelogické, protože člověk, který vede takové zařízení a vlastně aktivně nebo neaktivně, nevím, proti tomuto hospici v Českých Budějovicích lobuje a vystupuje, tak to mi připadá velmi trapné. To hospice nejsou fotbalový tým, v podstatě tam se musíme brát o hráče nebo o klienty. Ale on se pan ředitel podle mě bojí konkurence, pokud lze vůbec v této věci o konkurenci mluvit, protože občan okresu Budějovice jsou druhou nejdosáhlejší jeho klientelou. A samozřejmě, když by byl hospic v Budějovicích, no tak lidi půjdou do Budějovic, když to mají v místě bydliště, rodina nemá problém s těmi lidmi tam být. Dopravní obslužnost je výborná. Takže já jsem se chtěla s panem ředitelem osobně potkat, ale on se tomu setkání vyhnul a vyhyba, takže asi se nedozvím, proč to dělá. Moje domněnka je taková. A říkám znova, že názor paní hejtmanky mě velmi zklamal. Velmi. No, do určité míry se k paní hejtmance připojil i Robert Huneš, prezident asociace poskytovatelů hospicové a paliativní péče, který podotkl, že současná kapacita hospiců je zcela dostatečná a většina hospiců má průměrně volná lůžka. Takže vy s tím to také nesouhlasíte. No, pane redaktore, pan Huneš je právě zatím mnou nejmenovaný ředitel prachatického. Aha, a vidíte, jsem si neozdrojoval dostatečně, to se omlouvám. Ne, to jste nemohl. Co chcete slyšet? Co chcete víc slyšet? Že už jsem to uvedla předtím, já jeho fungování nerozumím. V minulém období jsem se rozpálila do běla, když jsem zjistila, že pan Robert Huneš dělá předsedu etické komise vlády České republiky, což jsem absolutně nepochopila, protože v tomto člověku, on o tom umí dobře mluvit, on ten hospic dobře reprezentuje, on po stránce reprezentativní, klobouk dolů. Ale když do toho zajdete dál, teď vůči klientům hospic je výborný, nemáme problémy, ale když zjistíte, co je to osobně za člověka, tak já tomu nechci rozumět a
nechci dál pokračovat, protože jeho fungování nerozumím. Nerozumím a nechci ani rozumět. Dokonce jsem chtěla napsat bývalému premiérovi Sobotkovi o tom, kdo vlastně vede etickou komisi jeho vlády, že s etikou nemá nic společné. Takže tak. Od 1. listopadu 2018 nabídne své služby ve Strakonicích domácí hospic svaté Markéty, který navíc podpořil strakonický starosta Přetislav Hrdlička. Nemyslíte, že by bylo východiskem, určitým východiskem právě posílení domácích hospiců než budování těch kamenných? No proč ne? Ono zase rodina, která si ponechá nebo toho svého člověka různého věku doma, který odchází nebo už medicína nemá na tom jeho zdravotním stavu nic výrazného, nemůže nic změnit, tak ten domácí hospic je výborný, protože když vám každý den přijede do domácnosti odborník, který vám poradí, pomůže, udělá, proč ne? Ale kombinace lůžkový hospic, domácí hospic je nezbytná a nutná. Já jsem ráda, že to vzniká i v okrese Strakonice, protože momentálně, jak jste říkal, jsou mobilní hospice 4 v kraji. To jste výborně zjistil, ale některé okresy a některá území vůbec nejsou pokryta, takže lidi tuto službu vítají, jsou za ní rádi, ale daleko větší problém já tam vidím v tom, že mnozí na ní ani finančně nemají. Pokud nejsou příjemci příspěvku na péči, a to v nejvyšším stupni, což je 13 200, tak ze svého důchodu to velice těžko financují. To je takzvaná těžká závislost. Ano. Jakým způsobem ale mohou být tyto domácí hospice financované? Jaké další možnosti to otvírá? Protože tu můžeme hovořit o výhodách těchto typů, popřípadě kombinování v rámci domácích hospiců, terénních hospiců a lůžkových hospiců kamenných, ale kde vzít peníze na domácí hospice? Pomohou třeba zdravotní pojišťovny nebo to zadotují kraje, třeba můžou se podílet částečně na tom? No tak já si myslím, že by to měla být kombinace státních peněz, ministerstva zdravotnictví, ministerstva práce, páni ministři nebo paní ministrině a pan ministr se momentálně nemohou dohodnout, zda hospic je zařízení sociální nebo hospic je zařízení zdravotní, což je k smíchu teda. Dobře, takže státní peníze, krajské peníze, obecní peníze, soukromí sponzoři. Myslím si, že ta kombinace by byla, a samozřejmě zdravotní pojišťovny, proč ne? Nakonec ten člověk je doma nebo je v zařízení, tak zdravotní pojišťovna běžně hradí třeba péči o člověka, který je v domově důchodců. Proč by to nemohla dělat hospici, že jo? Takže lůžkujem hospici. Nevím, jak pan ministr hodlá vyřešit mobilní hospice. Víte, on je v té funkci nový a ještě hodně mlad a spoustu věcí neví, nevím, jestli se učí. Zatím se mi zdá, že jako se snaží, ale... To uvidíme za tak krátkou dobu, co na funkci zůstává, tak uvidíme, jaké má třeba kolem sebe poradce, jakým způsobem mohou poradit. Ale zeptám se v rámci poslední otázky ohledně hospiců, než přejdeme na další téma, dáme si písničku. Kdo všechno vlastně paliativní léčbu potřebuje? Protože všeobecně zažitý omyl ve společnosti je, že klienty těchto hospiců jsou přestárlí seniori, převážně tedy, nebo především přestárlí seniori, což ale není tak úplně pravda, protože tady můžeme najít i třeba nevyléčitelně nemocné lidi v produktivním věku, anebo dokonce i děti, což třeba potvrzuje ředitelka třeboňského hospice svatého Kleofáše Petra Brichtová. Takže je to tak? Ano, je. Ta veřejnost je samozřejmě mylně. Nemá ty informace, nebo si je nezískala, nebo spíše nemá, že to jsou jenom přestárlí lidé. Není to pravda. Jsou to lidi, onkologičtí pacienti ti různého věku, další nevyléčitelně nemocní lidé, ale i děti a všechno. Takže jako hospic není jen zařízení typu domov důchodců. Hospic je rozkročen přes sociální skupiny, přes věkové skupiny. Je to spíše zdravotní stav, ale samozřejmě i svým způsobem sociální lůžko, protože někteří lidé ani nemají nikoho, kdo by se o ně postaral, nebo nechce nikdo, kdo by se o ně postaral v rodině. Nebo je to pro tu rodinu obtížné z různých důvodů, protože starat se o takového člověka, to není jednoduché.
Doplňuje Marie Paukejová, předsedkyně sdružení Jeho Česká růže, kandidátka do Senátu za volební obvod číslo 14 České Budějovice za Českou stranu národně sociální. My si zahrajeme písničku a po hudební pauze se vrhneme na další téma, které tvoří základní páteřní, řekněme, strukturu, část volební kampaně, senátorské volební kampaně, senátní volební kampaně Marie Paukejové, a to je výstavba bytů v Českých Budějovicích. Hezký večer. Marie Paukejová je naším dnešním hostem. Marie Paukejová, předsedkyně sdružení Jeho Česká růže, kandidátka do Senátu za volební obvod číslo 14 České Budějovice za Českou stranu národně sociální. Zdraví vás Vítek od mikrofonu na Svobodném vysílači. My pokračujeme dále v našem pořadě o senátních volbách. Další vaší prioritu tvoří výstavba městských nájemních bytů. České Budějovice získaly od státu v roce 1992 bezúplatným převodem 1192 bytových domů, ve kterých se nacházelo zhruba 17 000 bytů. Kam se všechny ty byty poděly a kolik jich vlastně v majetku města zůstalo? Vy jste dodávala něco kolem 1815 číslo, to je počet bytů nebo počet domů? Počet bytů. Ne, počet bytů, pane redaktore. To je ještě horší. Ještě horší, nehledě na to, že když vám dám porovnání, tak na území města Budějovice je zhruba 67 000 bytů v různých formách vlastnictví. Takže když si srovnáte 1815, to je naprostá katastrofa. Nehledě na to, že na takzvané ohlašovně, což je úřad, že jo, to je úřad, jsou přihlášení k trvalému pobytu třeba v Českých Budějovicích 5000 lidí. Budějovice pořád pláčí, že jim ubývá počet obyvatel, že lidi ze města spíše odcházejí, než tam přicházejí. Má to několik důvodů, ale jedním z důvodů je také ten, že to město neumí a nemůže a nechce těm lidem nabídnout zaplatitelné a důstojné bydlení. Kdo jiný to bude dělat? Soukromníci? Podívejte se, jak se dneska tváří, jak se chovají majitelé domu, majitelé ubytoven. To jsou lidé, kteří parazitují na sociálních dávkách a na chudobě těch lidí, takže bývá běžným, že tady do nájmu obdrží lidi nebo seženou si byt ne u města, teď nemluvím o městě, za 12, se službami 15 a více. Takže jsou obvykle příjemci sociálních dávek, ale ty sociální dávky jenom jakoby protečou úřadem práce a jdou směrem k těm soukromým vlastníkům. Za loňský rok jsem si našla, nevím, to číslo si přesně nepamatuju, v každém případě je hodně vysoký, na příspěvcích na bydlení a na doplatcích na bydlení bylo vyplaceno naším státem kolem 30 miliard korun. Kdyby náš stát vzal třetinu z toho nebo těch 10 miliard a postavil by obecní byty nebo svý státní, proč stát by nemohl vlastnit byty? Bylo to tam kdysi a může to být i dál, protože já samosprávám v těchto věcích nevěřím. Tak stát, kdyby vzal jenom těch 10 miliard, tak zjistil si, kolik mají různý obce, ale i malé obce mají lidi přihlášené na ohlašovně, i malé obce mají problémy s bydlením. Myslím si, že to je závažné téma, problematika bydlení. Všichni se tváří, nebo senátoři, poslanci se tváří, že oni vědí, kromě některých, který se radši netváří vůbec. A nikdo ji neřeší. V loňském volebním období byl udělán pokus o schválení a předložení zákona o sociálním bydlení. Skončil tam, kde skončil. Neděje se nic. V současné době se zase nic dít nebude, protože zase ministerstvo práce a ministerstvo pro místní rozvoj a vůbec celá vláda přistoupila k tomu, že teda ne zákon o sociálním bydlení, že udělá nějakou vyhlášku. Ježišmarja, teď ústavní soud vyhlášku v roce 1993, která upravovala ceny nájemného a služeb, taky zrušil a uložil, aby byl zpracován v tomto ohledu zákon. Pro boha, to se ty lidi neumí jako najít si informace, získat přehled. Nedělají nic. Nehledě na to, že třeba poslanci zrovna se postarali o to, že v současné době a už delší dobu se likvidují takzvaná bytová družstva, která vznikla v 60. letech, ale oni tvrdí, zejména třeba pan Benda, ten je úžasný, že družstevní bydlení je komunistická věc. První družstvo na území Československa, Rakouska, Uherska
vznikala v roce 1864. Lidové bytové družstvo v roce 1919. To je něco strašného. Takže i ty útoky na to, že vlastně družstva jako taková, jako právnické osoby, jsou de facto vyvlastňovány, protože jsou povinny svým členům, pokud o to požádali, převést byty do osobního vlastnictví. Takže družstva jako právnické osoby tady poslanci likvidují. A pan Benda na přímou otázku na semináři ve sněmovní ulici řekl, no tak co, no tak jsme vám ty družstva rozkulačili. To řekl poslanec, prosím pěkně, do očí lidem, kteří jsou členové družstev, který v nich aktivně pracují, který z toho nemají téměř žádný příjem, který zabezpečují finančně dostupné bydlení pro svý družstevníky. To řekl poslanec poslanecké sněmovny. Já jsem z nich úplně, co se týče těchto věcí, v šoku. Bydlení je velké moje téma. Znamená, mě to opravdu zaujalo v rámci těch 30 miliard, které stát neefektivně vynakládá na příspěvky, na různé příspěvky na bydlení, přičemž 10 miliard by mohlo této situaci pomoci daleko více a efektivněji. Ale zeptám se vás ještě, mají České Budějovice prostředky nejen na to, aby prodávali pozemky developerům, ale aby i třeba za pomoci grantů stavěli nové byty. Třeba prostor vyhrazený pro Rajnoka. Právě na tento multikulturní projekt se dlouhodobě nepodařilo najít investora a mohly by tam vzniknout třeba právě sociální byty, sociální domy pro seniory, anebo právě byty. No tak, co se týče Rejnoka, tak já ho nazývám a vždycky jsem se k tomu vyjadřovala, že je to megalomanský projekt, který v Českých Budějovicích je neufinancovatelný a zbytečný. České Budějovice, respektive jeho český kraj, provozuje a s bídou provozuje jeho českou komorní filharmonii. A jako, aby tady vzniklo zařízení pro 1000 lidí, to mi připadalo, ten Rejnok, to je opravdu něco ke zbláznění. Já si myslím, že už všichni rozumně uvažující snad ty politici vědí, že to je nerealizovatelné. A využití těchto pozemků na výstavbu bytu samozřejmě doporučuji, preferuji a také jsem to navrhla. Ale na druhou stranu České Budějovice, jak jsem už uvedla, při prodeji domů majetku města se svým majetkem v 90. letech zatočili tak, že dneska téměř žádné pozemky nemají jako ve vlastnictví. A pokud nějaké pozemky ještě měli, tak je prodali developerům, kteří tady staví hnusné stavby, myslím na oko hnusné, a ty byty jsou pro lidi nedostupné. Takže... No to se vás chci právě zeptat v rámci těch pozemků, co třeba Žižkova kasárna poblíž Mercury centra, kde by v její části mohl být dům třeba pro seniory nebo startovací bydlení pro mladé, ale současné vedení radnice tam plánuje přestěhovat část úřadu nebo městskou policii. Tak co s tím třeba? Tam by byla určitá rezerva. To je právě to jednoznačně podporuji a vždy jsem podporoval, pane redaktore, jasně. To jsou jediné pozemky nebo jediné nemovitosti, které ovšem v centru města máme. Městská policie své sídlo má a nějaký takovýhle aktivity zbytečně, prostě měly by tam opravdu vzniknout ty byty všeho možného charakteru. Prostě zaplatitelné a důstojné. A já si myslím, že důvodem, proč se tohleto nechce, nebo se to nepodporuje, myslím, vznik těch obecních bytů nebo těch státních, já bych radši stát, aby to někdo hlídal, tak je ten, že mnozí zastupitelé a politici jsou také vlastníci bytů a víte, on takový příjem z toho pronájmu bytu není zanedbatelný, takže klidně si, já nevím, senátor, poslanec, zastupitel nechá platit nájemné od nebo doplatek nebo příspěvek na bydlení od státu a vůbec se nezazarbuje. Takže já si myslím, že lobbysticky majitelé domů ubytovaná tak zabraňují tomu, aby zde vznikla tato komodita nebo tento, já nechci z oblasti bydlení mluvit o trhu, ale tím, že veřejná správa, obce, stát v roce 90, obce naprosto vyklidili prostor, co se týče bydlení, to je naprosto špatně a výsledky se dostavují. Sociální bydlení samozřejmě není jednoduchá věc, vyžaduje to projektovou přípravu, různá povolení nebo dotace také nelze vyřídit přes noc. Jakým způsobem chcete začít řešit bytovou politiku na platformě Senátu? Protože agenda senátora se z drtivé části odvíjí od toho, že v podstatě filtrujete nebo korigujete legislativu přicházející z dolní komory parlamentu České republiky. Takže jak souvisí bytová politika v nějakém regionu se Senátem?
Co s tím lze dělat lépe než na komunálu třeba? Senátoři sice korigují, ale senátor má zákonodárnou iniciativu, takže ten zákon předložit může. Takže já bych předložila zákon, teď nechci říkat o sociálním bydlení, protože prostě o dostupném a důstojném bydlení, protože dneska tu bytovou nouzi mají nejen lidé chudí a jak jste mi říkali, seniori, jak jsme říkali, samoživitelky, rodiny s dětmi, ale i lidé, kteří třeba normálně pracují, mají několik pracovních aktivit, já tomu říkám pracující chudoba, a nemůžou a zaplať pánbu nedosáhnou na oprátku na krku, což je hypoteční úvěr. Nehledě na to, že v naší poradně mám také lidi, kteří třeba si vzali hypoteční úvěr, rozvedou se, potom si dělí jenom dluhy. Lidi, kterým se v rodině něco stalo, snížil se příjem, nemůžou ten hypoteční úvěr splatit. Banka jim ho dá do dražby, přicházejí o střechu nad hlavou. Lidé si dokonce velice mylně myslí, že když o tu střechu přijdou, takže tam zůstanou v nájmu. Ani nerozumí někteří z základu, co je hypoteční úvěr, že je to ručení nemovitostí. A pokud ručím nemovitostí, ve které zároveň bydlím, no tak to je potom velmi riskantní. Co se týče sociální situace mladých rodin, které musí často bydlet ve spekulativně předražovaných nájmech bytů soukromých vlastníků, developerů nebo spekulantů, myslíte, že by jejich finanční situaci byť jen drobným způsobem zvýšilo zavedení speciálních slevových karet, které by měly zlevněné vstupy na různé akce, do muzeí, na sportovní události? Prostě rodiče, nejenom tedy děti, ale hlavně i rodiče, by společně jako rodina mohli navštěvovat společně více podobných akcí. To totiž prosazuje Jana Zasadilová, kandidátka za KDU-ČSL v Českých Budějovicích. Jak byste to komentovala, byť to samozřejmě nepatří do ranku kandidátů do Senátu? Ale tak nakonec proč ne? Já jsem tenhle systém viděla, když jsem byla v roce 96 a 97 v Americe, ve Spojených státech, a tam teda těch historických objektů fakt moc nemají, nicméně, aby umožnili rodinám nebo lidem, kteří nemají peníze, vstup, já nevím, třeba do Washingtonu a památníku a tak dále, tak tam mají napsáno, že od 9 do 10 se mohou lidé vyzvednout vstupenky free, zdarma. Tak proč ne? Já si myslím, že pokud ty objekty vlastní stát, tak by tohle určitě zohledňovat měl, protože když to dokázala Amerika, kterou já jinak jako neberu ve spoustě věcí, tak proč by to nedokázala Česká republika, ale není to nic objevného. Tak, pojďme k dalšímu tématu. České Budějovice jako jediné statutární město kompletně zprivatizovalo technické služby města. To znamená například pohřební služba, čištění města, svoz a likvidace komunálního odpadu, veřejné osvětlení anebo údržba zeleně ve městě. Opět, neslušila by vám více komunální funkce k řešení těchto problémů než senát? Mně to přijde jako, když si chcete třeba postavit domek nebo opravit domek, tak? Opravit domek a rovnou byste se chtěla stát manažerem Skansky třeba, jo? Tak jak přesvědčíte lidi, že pro ně v rámci bytové politiky uděláte více v Senátu než na komunální funkci, kdybyste do toho přece jenom mohla, řekněme, více bušit, pokud se vyjádříme takto lidově? No tak, co se týče bydlení na komunální funkci, přestože jsem hlasovala a vystupovala proti prodeji obytných domů z majetku města a bytu, tak se mi nepodařilo kolegy přesvědčit a byli jsme přehlasováváni 24-21. Takže na té komunální úrovni, tam by to šlo jenom přesvědčit zastupitele, že teda na místo letiště budeme financovat výstavbu bytu nebo odkoupení domů a tyhle ty věci. Ale na té senátní úrovni bych právě dokázala a mohla bych předložit jako zákonodárce ten zákon. Takže tady se snoubí jak funkce zákonodárce, tak funkce komunálního zastupitele. Bohužel v současné době je v komunální politice, alespoň v Českých Budějovicích, docela nepřehledná situace a někdy mám pocit, že ty lidi snad ani neví, že žijou v Českých Budějovicích a co se tady stalo a co tady je. Nevím, nerozumím tomu. Už rok a půl na zastupitelstvo jako občan nechodím, protože to už ani já s velkou trpělivostí nemohu poslouchat. Žádné veřejné zakázky pro kamarády a developery. Ono to zní politicky líbivě, ale když se rozběhne nějaký tender, řízení na nějakou zakázku, přihlásí se uchazeči a tak podobně. Jak chcete rozpoznávat ono kamarádství? Vyčlenit třeba nějakého arbitra, který bude procházet rejstříky vlastníky asetů firem, akcionáře, tiché společníky spojené se jmény zastupitelů nebo radních, nebo jak si to konkrétně představujete tak,
aby to nebyla jenom taková politická fráze. No, jako politická fráze to vypadá, ale na druhou stranu, přestože je město Budějovice docela velké město, aspoň v jižních Čechách, ano, tak tady situaci člověk má relativně zmapovanou. Myšleno je to tak, že i zastupitelé mají své kamarády, mají své známé. Pokud jsou to podnikatelé, tak je to jednoznačné. Takže je to myšleno. Žádné zakázky pro moje kamarády, naše kamarády, z nás kandidátky a pro developery už vůbec ne, protože tady v Českých Budějovicích už toho bylo dost. Developeři tady postavili hodně staveb s problematickým architektonickým řešením a myslím si, že už touto variantou by rozhodně město jít nemělo. Mělo by to být aktivita města, případně státu, nebo kombinace města a státu. Co se týče toho složitého problematického architektonického řízení, tak navrhnu třeba téma budova Slávie přes ulici u Biskupského gymnázia, na kterou mají Budějovičáci vzpomínky. Město chce tu budovu Slávie na 15 let pronajmout formou koncese, o což ani není v podstatě velký zájem. Neměla by proběhnout spíše její rekonstrukce na úkor jiných megalomanských projektů v Českých Budějovicích, když se tu bavíme tady o různých zakázkách ve městě a zmínili jsme tu třeba toho Rejnoka. No tak v Českých Budějovicích došlo nejen k privatizaci obytných domů, ale i k rozprodeji všech možných kulturních domů, pokud to tak můžu říci, v různých částech města. Takže Slávie neboli Armáďák je jeden kulturní dům, který vlastní město, zůstalo městu a ještě potom kulturní dům na Vltavě. Dlouhodobě se snaží o toto prodat. Nevím, proč to dělají. Já si myslím, že by se spíš měli zamyslet na tom, kam dávají své peníze a spíše tyhle ty oba objekty zrekonstruovat. Ne, že by ho neudržovali, to nemůžu úplně přesně říct, ale koncese, no, to je zase cesta. Tady se to všechno řeší, pane redaktore, takovým podrbáním se pravou rukou za levým uchem, víte. Co třeba další věc, někteří chtějí na Mariánském náměstí velkou multikulturní stavbu, někteří zase chtějí na Mariánském park, případně s podzemním parkovištěm. Co myslíte vy, že by bylo lepší? No tak, protože město České Budějovice se, alespoň v posledních obdobích, ale i v obdobích volebních předtím, se velice masečky chová k zelení, tak si myslím a podporuji, a vždycky jsem to podporovala, že by tam měl vzniknout park. Nehledě na to, že na Mariánském náměstí je v současné době záchytné, lze to chápat jako záchytné parkoviště pro občany, kteří by neměli nám jezdit do centra. Takže žádnou multifunkční provoz. Boha, už, ať už se s tím jdou vyfotit s prominučím, to už bych fakt nechtěla to. Někteří politici by si rádi vystavili takto pomník a vyfotili se u té pásky, které budou přestříhávat právě u nějakého podobného centra. To jenom na okraj. Když město prodávalo první dům, a já jsem proti tomu vystupovala, to bylo v roce 1995, tak tehdejší primátor, inženýr Beneš, se s tehdejším náměstkem fotili a štrngali si šampaňským před tímto domem a řekli mi, když jsem to interpeloval zastupitelstvu, no, oni se tam, ty nájemníci, budou mít dobře, protože ten dům opraví ten, co to nabývá, nebo ti nájemníci. No tak dneska ten dům je totálně nebyťák a není tam ani jeden nájemník. takže jako, víte co, já už vím, já už můžu ukázat, jak chodit tady po městě a říkat, tady je pan pomníček pana inženýra Beneše, tady je pomníček pana docenta Tetra. U pana docenta Tetra říkám, ano, ten má velký pomníček, protože zprivatizoval, za jeho primátorování se zprivatizovaly technické služby města, což je český unikát. A další pomníčky, víte, oni si myslí, že občané zapomněli, no občané zapomněli, ale já ne. Ono je to důležité těm občanům připomínat tyto záležitosti právě proto, aby nezapomněli, protože vymazávání paměti je opravdu jednou z nejhorších vlastností, kterou člověk může trpět, a zvláště prvovolič, kterému je 20 let a který tyto věci v podstatě vůbec nepamatuje, pokud je nezdílí anebo si nějakým způsobem nezjišťuje, jak se říká, vycházejte z mnoha zdrojů, ale k těmto informacím se nelze zas tak až jednoduše dostat na Wikipedii třeba tak dále. Ale zeptám se vás ještě na další projekt, když se tu bavíme v rámci různých zakázek developerů v Českých
Budějovicích máme tu třeba přístavbu jeho české vědecké knihovny na lidické třídě. Ale já to chci zmínit, protože krajský úřad navrhuje zrušit územní plán příjezdu z Mánesovy ulice a pěším vstupem od ulice Lidická, protože se v dokumentu v rámci přezkumného řízení našly chyby. Ale tuto úpravu odsouhlasili koncem minulého roku v prosinci 2017 samotní budějovičtí zastupitelé. Myslíte, že bychom právě tady měli hledat nějakou stavební lobby, která se pokoušela přes zastupitele protlačit projekt, který jim následně kraj, tedy jakoby vyšší instance, smetl ze stolu? No, pane redaktore, je to ještě horší. České Budějovice jako takové dneska vůbec nemají platný územní plán, protože ho kraj v přezkumném řízení zrušil. Takže cokoliv v Českých Budějovicích vzniklo dneska v rozporu s územním plánem a situace je docela vážná. Jenom město a kraj se v současné době tváří, že se nic neděje, nic se nestalo. To přezkumné řízení vzniklo právě proto, že se proti němu ohradili občané a různé spolky, kterých já si hluboce vážím, myslím tím v oblasti životního prostředí, kteří mají tyto spolky nebo představitelé těchto spolků mají daleko větší znalosti zákonů, legislativy, všeho než kdokoliv jiný. Takže já jejich aktivitu beru, jsem za ní ráda a samozřejmě sama osobně jsem se k tomu aktivně připojila. Už také proto, že jsme odmítali, protože já bydlím na Českobudějovickém největším sídlišti Máj, je známé v České republice, ale nespravedlivě známe, takže jsme celou dobu v rámci zákonu bojovali proti tomu, aby středem sídliště byla vedená čtyřproudová silnice. Byli jsme osočováni, byli jsme napadáni, bylo nám nadáváno. V rámci Česka jsme se vůbec nedokázali té situaci ubránit, ten projekt neprošel posudkem vlivu na životní prostředí, čas a tak dále a tak dále. Nakonec v současné době jsme to s kolegou podali až k Evropské komisi. Takhle to tady v Českých Budějovicích vypadá. A to je věc kraje i města, bohužel. No, vidíte to, protože tady v podstatě jde o to, že zastupitelé se snažili dostat do změněného územního plánu i tu kontroverzní okružní křižovatku před krajským soudem, která by obsluhovala také tu knihovnu, jeho českou vědeckou knihovnu. No a kraj, dopravní policie nebo i dopravní policie to řešení odmítali. Zastupitelé to ale v prosinci minulého roku, jak jsem zmínil, stejně prosadili. Takže tady bychom mohli hledat to jádro pudla lobby nějaké stavební firmy, přes koho si na radnici, nevím, mám z toho smíšené pocity. Ale já odmítám lobismus, odmítám developery, tohle to není dobře, protože všechno, co se v tomhle směru děje, má obvykle nějaké pozadí. Nějaký, že tam chci někde něco postavit. A zrovna křižovatka u vědecké knihovny, tam, kdyby byl Druháč, nebo co jste říkal, já už v Českých Budějovicích řešení s systémem kruhových objezdů úplně nenávidím. Nejsem řidič, ale můžu vám říct, že snad tomu, abychom vyřešili problém, tak vždycky vymyslíme nějaký debilní kruháč. Nezlobte se na mě. Mnohdy debilní, mnohdy to pomůže, ale moc málo. A hlavně občané Budějovic, teda zastupitelé Budějovic a zastupitelé krajiští vůbec neberou vážně připomínky občanů, spolků a tak dále. Spíše je považují za své nepřátelé, za potížisty, za protišem, za rebely, namísto toho, aby si s nimi v klidu sedli, protože mnohdy máme pravdu. Protože my nemůžeme jako říct, my jsme proti tomu a nedělejte to. My musíme nastudovat správní řád, my musíme mít přehled o územním plánu, my se musíme prostě na to připravit. Takže nemůžeme jakoby proti těmhle těm záměrům vystupat jenom, že to nechcem. To nejde, to by nás okamžitě smázli, jak já říkám. Ano, to je velmi důležité nastudovat si ty materiály, protože člověk nemůže jenom chtít, ale v podstatě mít to i nastudované, plus samozřejmě mít sepětí s tím daným regionem, to znamená člověk nebo občan sám ví, co nejlépe je potřeba v tom daném regionu prosadit, protože on tam žije. Ale zeptám se vás nakonec, co říci na závěr našeho rozhovoru, vždycky před bitvou si totiž velitel zavolá jednotku, ke které vede hesující řeč, snažící se motivovat vojáky, aby jim dodal odvahu, sílu a rozhodnost. V angličtině se tomu říká pep talk. Zkuste teď vy vyhecovat apatické voliče, kteří už mají politiku plné zuby. Proč by se vůbec měli namáhat, trmácet se do volebních místností, stát tam fronty, vypisovat a zaškrtávat lístky se jménem Marie Paukejová? Jaký to na ně bude mít dopad, co jim to přinese? No, přinese jim to, že mě v Českých Budějovicích vždycky najdou, kdekoliv, kdykoliv,
ať v České ulici, ať na sídlišti mají. Já se před nima nebudu skrývat, snesu i jejich kritiku a tak, jak to dělám dosud, já to slovo nemám ráda, ale momentálně mi nenapadá jiné, pro ně budu pracovat. A já to mohu prokázat pro svou dlouholetou činností tady. Takže měli by přestat být pohodlní, když těch 10 minut do té místnosti jim nic neudělá. Já osobně a náš tým těm lidem věnuje hodiny, desítky minut, dny a jejich osud nám není lhostejný. Slibuje Marie Paukejová, předsedkyně sdružení Jihočeská růže, kandidátka do Senátu za volební obvod číslo 14 České Budějovice za Českou stranu národně sociální. Paní Paukejová, já vám moc děkuji, že jste si nás udělala čas a nezbývá nám nic jiného, než si držet navzájem palce. Uvidíme, jak to všechno dopadne 5. a 6. října. Všichni zveme do volebních místností, aby s naší republikou a hlavně s horní komorou parlamentu České republiky, to znamená se Senátem, něco konečně udělali. Tak děkujeme a mějte se krásně. Děkuji a já bych vám chtěla poděkovat a vyslovit kompliment, který se týká vašich znalostí o městě Budějovice a o Jihočeském kraji, protože mnohý zastupitel nebo senátor nebo poslanec ji nemá. Děkuji vám. Já vám taky děkuji. Tento i ostatní pořad, vážení posluchači, si stáhněte buď na stránkách svobodný-vysílač.cz v našem archivu rozhlasovém, anebo můžete také zavítat na náš YouTubeový kanál. A tady si můžete stáhnout rovněž pořad nebo případně vyhledat tento pořad a můžete se stát i odběrateli našich pořadů právě na tomto kanále v rámci sítě YouTube. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju krásný a ničím nerušený poslech dalších pořadů a příště se s vámi opět těším na slyšenou. Hezký zbytek večera.